Tak ahoj, ahoj lidi, tady je Michal, vítám vás u 19. dílu mojí nekonečné série a jak jsem říkal minule, tak v tomhletom díle bych se chtěl postavit mostaj přes tu trhlinu, no trhlinu, takovou tu škvíru tady, co tady mám pod sebou, tam už mám naznačenou tu cestu, jak jsme stavili v minulém díle, no prostě, dneska chtěl udělat ten most, uvidím, jak mě vyzbyde čas a možná, když mě to, a když mě vyjde nějak čas šikovně, tak možná ještě začneme dneska tady stavět vodopád tady takhle po té cestě. Abo jsem si už zkoušel kreativu, já jsem si tam přetáhnul tenhle ten save, co mám, že já mám save vždycky po každém díle, když ho dotočím, aby se mi s tím něco stalo, ale zveřejňuji jenom každý ten desátý, který jdou na ulož to. No, prostě, tady mám za cedulku. Jo, jsem si tady dělal v minulém díle, abych na to nezapomněl. Podél cesty udělat vodopád, no to třeba sem přijde. No stejně ještě budu muset zarovna. Vidíte, jak jsem se malinko připravoval. Jo, tady ty sleby, břízy, ploty a tady musím všechno, co budu potřebovat. OK. Já se ještě pustím stopky, kde mám telefon tady. Kde to máme? Tady jsou stopky. Start, dobrý, stopky běží. Akorát, že tady to moc nevyčnívá ten most, takže jich to otočil. Původně jsem myslel, že by to byly břízová podlaha, plotky po stranách a tady z těch slebů, že by byla udělána taková střížka šikma. A když tady tak na to koukám, tak teď mám přesně obrácení, co si neuvědomil, sakra. Já mám ještě asi písku, co? Jak to hrál v tom kreativu, jo. Dobrý, už tady normálně. Je slunce. Já nevím, jak to tady udělat, saka. Mě to tady docela zaskočilo, než skočíme. Dáme to spravit ještě. Tady nechci, aby to levitovalo. Au. Dobrý, to se možná uděláme nějaký sloup po ten most. A tady ta díra, to tady už nebudu muset takhle zbytečně obcházet. To je dobrý, se těším. O, ještě počká. No jest, tak jak to udělat takhle, anebo? A ne, já to udělám jako to mám v kreativu, že to se mi hodně líbilo. To tady otočíme, to je jedno. Jak to bude vypadat? Nejdřív postavíme tady takhle tu podlahu, jeden rádek. A jak to vypadá? To je divný, jak se to tady mění. To možná nechám. To prostě otočím, snad to tolik vadit nebude, že? Ta původní verze tady je docela pěkná, tak snad to tady to nějak neskazí. To doufám, že ne. OK. A zabrá slunce, chce ještě skočit vyspat, něco dále, to tady už nějaké další ta obloha na druhé straně. Tak jo. OK. Ne. Ještě se nedá vyspat, tak chvilku ještě. A počkat, to mě zase nevystačí ty sleby, nebo že bych to udělal ze slebu jenom, ten most, takže tam nebyly bloky, ale sleby. Mám vůbec nějaký bloky dřevěný, tady z těch tady tmavých dřev. To jsem už teď potřeboval. No to udělám ze slebu, sakra. Co? Udělám ze slebu. Snad se dáme potka. OK. Já se toto vykladit nebude, vlastně z hora to nebude vidět vůbec, teďka zničím oba dva, ku podivu ne. A na těch slibů mám ještě hodně. A ještě jak jsem to tenkrát přehnal s těma slibema, udělal jsem si těch 6 taků, to jsou oni. To ne. Jo, tady
Ah, se sono accanto a noi. Ah, non mi... Ja, dneska máme... 11. srpna, pokud se nepletu. Jo, 11. srpna, pondělí a je čtvrt na 10 dopoledne. Takže mu to můžete potom srovnat s tím, kdy tady to video vyjde, nevím, kdy ho vydám, uvidím podle času. Máme tady okraje. Počkat. Jak to tady bude? Teoreticky potřeba takhle ještě. Brzo. Takhle, na to budou ty boty. Jak neměl jsem žádný boty, že jsem zase musel tady v tomhle se trošku těžit dříví. Tam tady tenhle spánu skácet. Je normální lesy potom tamhle za kopcem. Já to mě tolik vadit nebude, navíc to dřevo ani tolik používat nebudu, to normální. Takže to mě tolik vadit nebude. Teďka co umístíme tenhle ten plotek, tady potřeba břízový stavby. Mám tady krafták, já doufám, že měl by ho tady mít. Výborně. Okej, to mi bude stačit. Já si to pak budu muset ještě přidělat a to chtěl, aby se to tady teďka spojilo. No, ale to vypadá líp, jak se to tady spojilo. Já to potom budu moc třeba přidělat, no, ale vlastně torčky nebudou. Přemýšlím, jestli už to zvednout tady jako je pod sběru pro střechu, nebo až tady na tom prvním. Teoreticky už by se to mohlo udělat tady na tom. To ještě nemám ani ty torčky na tom. A já se musím dojíst. A pak teďka přemýšlím, jak to tady udělat. To možná už zvednu tady. Jaj. No dobře, se zvednu. A takhle mi to možná i bude vyhovovat. Tři vysoký, jedna. Dvě. A takhle mi to možná i bude ta výška vyhovovat. A jak to tady teďka? Kolik jich tady? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 děleno. Když to nebudu počítat tady ty jako ty podpěry, tak to máme 18 nějaký šikovný děleno. Třeba, že by se sem vešly 3, vždycky po 6, uvidíme, jak to bude vypadat. Čili to máme 1, 2, 3, 4, 5. 6. Ale tam dělám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle. Takhle to mělo jít 1, 2, 3, 4, 5, 6. Výborně vyšlo to a tady zase. Hop. Jo, a těch plotů mám taky moc. A co, se to bude vždycky hodit plotek. A kolika to zvětšit nějak? Třeba hlínu?
Moment. A je to. Majka to nějak inteligentně spojit s lebama. Jo. Ne, ale to spadnou ty. Dobrý, z čeho jsem to říkal, z těch břízovej. Že se hodíme břízový, místo fotu. Jeden břízový. Jaj. Děláme si ten z nějakého staku břízy. OK. No, nevypadá to tak špatně takhle. A až to zastřeším, tak to bude ještě lepší. A hlavně to tam do toho sedí, což je taky pěkný. Zatím mě to vychází, jako jak mám nahráno, 10 minut tady mám na stopka, už asi 2 minuty předtím ještě, takže lehce už se to bude blížit ke 4 hodině, ale to je zatím pěkný. Jo. Ta střecha nebude tak rovná, pak to tady ještě o jedno zvýším. No, vyhraju si tady s tím mostkem. A co vám bude líbit ten most? Nechci zničit tu obojí, sakra. Jak to tady mám udělat, aby se to tady spojilo nějak inteligentně, než si udělám schody. Já nechci oba dva zničit, pane bože. Výborně. Ne, proč je to tady zničí oba dva, tady tohle zničilo ten druhý. Co tady mám udělat, ježišmarja? Za to tady takhle nebude brát, jako že to jsou dva. Ne. Už to možná jsem už na to přišel. Co to bude fungovat, jak si myslím? Tak tady také stejně budu chtít spoj. No jasně. Tady jsem nemohl přijít hnedka, musel jsem se tady s ním takhle štvát. Tak to tady spojíme. Taky to bude chtít to svítit. Co se mi to nějak povede. Teoreticky bych sem potom se mohl dát ty redstone lampy. Ale nevím, jestli mě ještě nějaký zbyly. OK.
Posvítíme. Jsem už nahoru potřebovat nebudu, ale to můžu zničit. Můžou po mně, tak to radši jdu domů. A normálně by jsem ty dveře neměl rozbít, ne? Dobrý, ho nic není. Dobře, to osvětlová. Ale už mám poslední maso. Mám samozřejmě ty brambory ještě, ale... Ale... Borně schořte. Dobře. Co to je ovce? Tráva dobí, už musíte tam malý zombík. Tak jo. Teďka asi. Most, tak si myslím, že máme hotové. Ještě osvítíme střechu. Hodně jde to na to pokládat. Co nejmyslel moc šikovně? Špatně. A jak je to přečuhuje tady? Ne. Je to před... Proč to jsem dával? Oni tady to vlastně jsou bloky. Když to přečuhuje nahoře vlastně. A my budu mít splněno, že budu mít to svícenou tady tu cestu a budu mít prohlásit cestu rozhodně za hotovou. Jo. Já chci. A když něco chci, tak to většinou dostanu. Ne. Dobrý. Ještě by to chtělo slab. Jo. Já se na ten mostek dopadl z hora. Já bych možná mohl taky dodělat zábradlích těm schodům. Já jsem si že nejpadl dost tak špatně, o kaště. Jak se zvoní. Tady to je FP. Jo. No, nejpadl dost
tak špatně si myslím. Co vás myslíte na ten mostek? Já jsem si tak že ho tak špatně nevypadá. To máme nahráno. 19 minut. A celý. No, a tam bude víc. Já tady mám teďka 18.57. To tam bude vidět, 19.20 si myslím. 20 už možná. No, takže jako můžu prohlásit, že mostek máme hotový. Myslím si, že ji poměrně úspěšně se mi povedl. Samozřejmě mi na něj napište svůj názor, co vy si o něm myslíte, o tom designu. Jak vám se líbí, jestli jsem zvolil správný design, správnou kombinaci těch barev a toho. Prostě, co si o tom mostku myslíte, tak to mi napište a tohle dodělám asi příště. Možná to budu ještě dneska. Říkám, jako mě ten mostek nepřijde zase tak špatný. Přijde mi, že co sem hodí, když by bylo lepší být... Třeba to není špatný nápad. Nikdy? Až nebudu mít co dělat, bych tady to mohl zaplnit vodou tu trhu. Jo, to není tak špatný nápad. Zaplnit to vodou a mít tady takový bazének. Dělej. No? No? A budu dělat fix? Tak nad tím přemýšlím, jak se mi to líbí víc a víc. Počká se, teďka skočím uklidit věci a mrknu se, čeho mám. Já mám pocit, že budu muset jít něco těžit ještě. Nějaký třeba. Se podívám jaký. Otevři se. Musím zase lagit, že jsem to něco otevří. Nebo to je zase jakou tý vesnice, ježišmane. Co je tady chce otevřít? S ním zase je. To je nějaký lag, nebo já nevím. Oj, tady jde. Já se ho fakt nechci otevřít, sakra, co se s tím redstonem děje? U vesnice mi to nefunguje, tady mi to nefunguje, a přitom to jsou ty samý obvody, které fungovaly. Má to natočení, že to fungovalo. Počkává, že co? Je lak, teď je ten lak. Dobrý, čili uklidíme ploty, sleby, no to je tak málo těch slebů už, na tohle těch slebů už nemám. Mám hodně břízy, to je pravda. Neměl jsem hodně smrku, proč mám hodně břízy najednou? Můžu uklidit cobblestone. Co máme? Břízový. Břízo. Je, já už nemám žádnou. Tohle mám ještě hodně. Ten gáti žlutý velký stromy na videu. Co je? Má málo břízy, že bych chtěl těšit. No tohle má málo hodně. Hodně málo. Dobrá, co jsem pořád. No, neštuj mě. To fungovalo. Dobře, ale budu muset těžit břízu, jsem zjistil. A já bych šel. Tudy. A k poušti, že tam jsou břízy a tam jsou hned kruty ještě v podstatě. No, ne, no, jak já jsem tam už těžil, jsem taky rád stavil ten baráček, mám to natočený, ale zase mám lak 7 FPS, to není dobrý. No, ale tím mají dokončit ten díl a tam pak asi ještě zůstanu a dotěším to za kamerou, ale... Jednu věc mi jistě. Máme nahráno 22 minut a já mám pořádný lak teďka. Jedno FPSko. Dobrý, už se to srovnal aspoň trošku. Já kvůli. Proč nemůžu jít? No, to značkal kvůličko, už to. Je pokoj. Já jste pitomý. Tady je, myslím, že tu do pouště, no. Jo, tak jsem tady tenkrát kopal. První video v HD. Já tady někde slyším. Co to tam je, tady kvart? No. Generuje se mi to, mám 20 FPS. Dobrý, už se to sem dal na 30. Našel čas na 20 FPS. Já ho slyším, ale pěkně blízko. Já si malinko zaslabím sluchátka, jo. Dobrý. Tak jo. Říká moje první video v HD. Se starou pouště.
Je, teďka ta lopata, to bude něco. Tak vidíte, jak se malinkou štěžil. Já to se totiž ty blízky ne písek. A tady ještě nějaký sapping, jak jsem těžil na ty stromy, já se tady vlastně od té doby nebyl. Co ještě? Dobrý, no to ještě nejde spawnovat. Říkám, já jsem tady od stavby baráčku, když jsem těžil písek, na sklo nebyl. Čili to nemělo šanci kdy vyrůst. Ne, tady prostě žijeme, tady má takový divný listy, tak tady za chvilku nebo žádný. O to se postarám. Půl staku, jsou, nevím kolik, myslím, že 2,5. Já tady někde slyším skeletona. A radši se vrátím. 57, třeba to mi bude stačit. Ale jako jsem tam slyšel skeletona, já bych si teďka hledat něco začínal, když mám perfektní armor. Miniatura, zápas, nic se pouští, já mám nějaký břízy. Tak jsem si je teďka nevšel, myslím si jenom. A nejsou tam ty velký? Jsou ty velký mřízy? No výborně. Jak si jdu domů rychle. Opracuju tohleto. Kolik to bude? A to mě zatím bude stačit jako nějaká zásoba. Tam mám myslím 300, teď jich mám. Mám 3,5. Tak jo, budu mít břízovýho dřeva za sobou muset koupit. Já mě by si hodil celý kapitátor. A tak si to pitomý forge, který já nerozjedu. Zkusím ještě nějaký soubor s castem. Ne, aby jsem se s ním chtěl zkusit zabojovat. Stejně je venku noc, čiž budu bojovat, to je jedno. A tím tady nějaký fight. To jsem až byl mi ten chat navrnění, tak dáme for fun fight s těma juniťama. Ale gas nikde. To tady je kvarcu. Musíme. Říkám jenom tak for fun. A ne, nebudu provokovat. Když mám pistý meč, to by asi zemřel na jednu ránu, ale říkám, nechci provokovat. To bych tady umřel. A to nechci. A co to jsme? Tady to se odstřelí port, ale jako to bylo tak v tom prvním světě. Ne? Kterou stranu? Domů. Jo, ten most tak je perfektně osvícený. Jo, to je nádherný, to je dobře osvícený. No jo, jak se tam stojí. Co, když má schválně, co uděláš, bude hořet, jestli skočí dolů pod něj, pod to ty vody, nebo se tam bude jenom stát. Ne, já prosím tě, ale mě už jídlo. Já už nemám jídlo, samozřejmě mám, čekám ty brambory, ale... Jo, já jsem si říkal, jestli začne hoře. A mohu říct skeleton nahoře. Tak umři, ne? Proč neskočí do té vody, teď mám pod sebou vodu. Tamhle. No, už umřel. Kdyby skočil do vody, mohl se zachránit, když bych ho potom já zabil. A to je jedno. A mohl se zachránit. Mě pomalu prochází to jídlo.
No, budu muset vzít ve skladu brambory, ale to si už udělám za kameru. Všechny tečnu zkazovat to na kameru. Ne. Teď ne, ještě ne, sakra. Ještě chvilku mě nech. Máme nahráno na 29 minut necelých, jsem udělal takhle nevidím na schodiště. Já jsem si připojil znova, bo já jsem si odpojit a znova připojit, tady to není možné. Tak jo, za chvilku jsem tady. Snad ne. Dobrý. Tak jo. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím. Já doufám, že se vám ten díl líbil, říkám, napište mi, co si o tom mostě myslíte. Já si myslím, že se mi docela i povedl. No. Zrovně mám na ní lepší názor, než tady já tu rozhodnu, ale tu se mi taky docela chválili, což mě dost překvapilo. A říkám, rekapitulace tohohle dílu, postavili jsme most, natěžili jsme pak ještě nějaký řízový dřevo teďka, ale to je takový nepodstatný a mi toho se buguje tamhle. Čili já to pro dnešek ukončím, než se mi zase osype svět, jako tomu bude tenkrát, a co to je tamhle to. Na vesnicí vpravo, tak mi to tamhle vituje. No jestli tak, já to pro dnešek ukončím a zase někdy. Ahoj.